V neděli 12. března se v kavárně Fontána na zámku uskutečnilo první kvízové odpoledne klubu seniorů Přístav. Vedoucí klubu připravila pro účastníky soutěžní úkoly pro pobavení i na procvičení mozkových buněk, a to jak pro jednotlivce, tak pro soutěžní skupinky. Úkolem bylo například napsat co nejvíce křestních jmen začínající na písmeno M. Dalším úkolem bylo hádání slov podle jejich popisu z výkladového slovníku. Největším oříškem bylo zadání soustava příkazů vložená do počítače. Nikomu se nepodařilo odhalit, že se jedná o počítačový program. Následovalo 10 kvízových otázek, vždy s nabídkou 3 možností, z nichž jedna byla správná. Jako nejlehčí úkol se ukázalo skládání názvu 5 písniček z rozstříhaných slov jednotlivých názvů. Poslední soutěží byl test, který se používá k diagnostice Alzheimerovy nemoci. Nikdo z účastníků nepotřeboval k rozluštění určený limit 3 minuty, z čehož měli samozřejmě všichni radost. Na závěr proběhlo obvyklé losování o ceny. Další kvízové odpoledne pro členy klubu seniorů Přístav i veřejnost se uskuteční v neděli 9. dubna od 15 hodin opět v kavárně Fontána.